Tentokrát jde na řadu Baron Hrobař, nebo co to je. Uvidíme, hra na dvě diskety na Amigu. Ale já jsem si myslel, že to bude Adventura. Je to z roku 92. Ale ono to možná nebude Adventura. To bude jako dobrodružná hra. Ale ne Adventura, taková ta známá klikací. Tak uvidíme, jak se to spustí, jestli to pojede, co to bude dělat. Zatím nic nevidím nikde teda. A dobrý. Co se děje? Mám tady šipku. Můžu si hejbat obrazem. Jak jo, nahrává to, něco to dělá. Nechal jsem tam zapnutou disketovku na 800%, nebo turbo disketovku, to je myslím 800%. Že by to mělo nahrávat rychlejš než normálně. Teď to něco přemýšlí. Něco to dekóduje. Tak, mám tam nastavenou Amigu 500. Na který by to mělo fachat. Už to domyslelo. Muzika. Moment, já si to dám trošku slabější. Ještě si tady vyházím nějaký okna. Tak. Ještě bych si možná zapnout tu jinou kameru. Počkat. Jo, dobrý. Já ten obraz totiž v tom emulátoru vidím s většíma pruhama. No, nevím, počkat. Nejdřív tu kameru. To je taky blbý. To budu radši blíž asi. Taky blbý. To budu radši dál. Jo. Uvidíme. Takže co s tím? Máčknu myš? Myš OK, píše. Aha, takže to bude nějak takhle kreslený. Komicky. Pohádkově. Takže já budu asi ten baron. A nebo to byla ta mrtvola. Castle Pedabush. My great ancestor built it half a millennium ago. Peaceful for 300 years until the title fell to that wicked baron. Namluvený intro. Tak to jsem nečekal. Lazarus was a cruel and greedy ruler and a master of dark magic. Lazarus je zlej. Stačí říct třema slovama. Always seeking more treasure, he went on magical rampages as a terrible wolf. Vždycky chce další prachy. A stal se z něj nějaký vlk, jo, nebo co? Two centuries after his death, the ghost of this evil man still haunts my castle. I po dvou stoletích pořád vyvádí v tom v hradě. Pomož mi prozkoumat pod kostelem podhradí nějaký asi, nebo co. A sebrat poklad. Rodinný poklad teda. Insert disk B. Vkládám disk B. Musíme se vyhnout mnoho nebezpečí v tomhle dobrodružství. No. Uvidíme. Takže je to vlastně hra asi na jedné disketě. Na první disketě bylo intro a na druhý bude hra. Šipka. Ať tady není milion ikonek dole. Táhni, odevři, zavři, odevři. Cože? Jazyk si můžu vybrat. Ne. Ježíš, já jsem to chtěl odškrtnout, tak mi mohlo dojít, že tam nemůžou být zaškrtnutý tři řeči, že jo. Ježkovi okna.
jsem nečekal. Už jsem zblblej tak z těch webů, že tam vždycky si člověk v těch formulářích něco nakliká a pak to potvrdí, že už to chci dělat i tady. Když jsem měl jenom kliknout a hotovo. Něco tady dám. A to nechci restartovat. Asi budu muset. Z toho se asi nedostanu. Mám zmáčknout tlačítko. No to jsem já? Aha, no. Tak je to normálně nějaká plošinovka. Nebo normální asi ne. No dobrý, ale já to nechci mít francouzsky, nebo co jsem si to tam dal. No to nejde vypnout. No, tak já musím to spustit znova. Jestli pak zjistím, že ten jazyk spočívá v tom, že to tam napíše congratulione místo congratulions. No, tady s tím obrazem na té Amize je to stejně divný. Se ještě můžu z toho vylíst a podívat se, protože já ho mám trošku oříznutý, aby tam nebylo tolik černo okolo. No. Ale to znamená, že to černo někdy u nějaký hry může být součást grafiky. Takže já to tady ještě naladím napřímo na tuhle tu hru, až se tam objeví přímo ta hra. Že právě člověk, když ty černý pruhy potom ořízne a dostane se někam v té hře dál, tak pak se může stát, že se tam najednou něco objeví a nebylo by to vidět. Tak to intro chci přeskočit, jestli to půjde teda. Asi taky zase nepůjde, ne? To snad ne. Jsem měl asi začít druhou disketou. Jestli by to šlo vůbec. Já to nechci. My great ancestor built it half a millennium ago. Peaceful for 300 years. Ne, já tomu nevěřím. Until the title fell to the wicked. Já to musím spustit znova. Ale tentokrát tam dám hned druhou disketu. A teď to přehodím, disketa, počkat, to můžu dělat ručně, ale já to neudělám ručně. No, teď by mě ještě zajímalo, jak se tady přihazuje disketa. Tady to neumím. Tak ještě jinak. Disk 1. Dáme tam disk 2. To je jiná hra. Jak se tohle to jmenuje? To bude složitější, to vůbec nebude. Disk 2. Zkusíme to takhle. Co se stane teď? Doufám, že přece nebude to hra, kde se musí pořád pouštět intro. Že to bude člověk chtít hrát víckrát. Najíždí to, něco to... Dělá to něco? Dělá. No, doufujeme, že to bude ono. Tak. Hlavně si tam nedát francouzštinu. English. Divná volba. Vykradač hrobů. Jídlo a poklady. Potřebuje znova zapálit lampu, když je tma. Potřebuje minimálně 10 něčeho, asi pokladů, abych se dostal do dalšího levelu, ale je jich tam 11 a víc v každém levelu. Musím se vyhnout Lazarovi, to je tenhle ten vlk. Hlídá v každém levelu. A změní pozici, když kašlu, jo. Cože? Tenhle ten anděl otočí Lazarův směr. Takže půjde jinam. Mám ji použít, ale mám dát bacha, protože ve vyšších levelech mám dát bacha ve vyšších levelech, když mi dojde světlo.
Klikni tady pro ovládání, jak se má hra ovládat. A co tohle to tady? Nic, dobře. Takže podíváme se sem. Zatím vypadá, že ten obraz je furt stejně velký, takže bych se těch černých obrysů mohl zbavit, ale to až za chvíli. Takže doleva, doprava plus nahoru je skákání. Nahoru, dolů, lezení. Dolů plus doprava, sbírání. Ježišmarja, to bude nějaký komplikovaný. Strike. Doleva, nebo doprava, nebo dolů. Plus tlačítko. Zapálit lampu. Nahoru plus tlačítko. Pauza mě nezajímá, ne? High score to má. Muzika mě nezajímá. Level map. Zmáčknout help maximálně 10krát. Na game speed 1, 2, 3, 4. Dobrý. Tak všechno víme. Teď můžu zmáčknout jakoukoliv klávesu i na myši asi, aby jsme začali hru. Jo. Takže obraz bude zřejmě úplně stejný všude. Já to teda pauznu. A ten obraz ještě trošku doladím, aby tam nebyly ty černý věci okolo. Budu muset nastavovat u každý hry totiž. A nebo to, nebo bych to musel nechat na originální velikosti a pak by to bylo hrozně s velkýma pruhama okolo. A co ta kamera vyjde, se mi tam teď nějak logicky, je furt tam naplácla už moc. Tady mám takový dvě pozice, nechci s tím hejbat, takže to necháme takhle. Tak. Já to odpauznu, jestli to bylo vůbec pauzlý. Ježišmarja, to je kódování. Amiga plus F5 asi uloží hru. Já nechci, počkat. To nebylo asi pouze, nebo bylo, nevím. Takže sebereme jabko, to bylo dolů a šikmo, že jo? Tak. Tamhle nahoře vidím nějakou lampu, to chci, au, to si dám do hlavy. Tak když držím a dám do strany, jo, tak můžu mlátit, tomu to říkají mlácení. Není tohle nějaký výtah? Asi ne. Tak, co ta kostra? Žárovku si seberu. Asi ne. Seber kostru. Hrábnul a nic nesebral. Co to tady mám všude okolo? Seberu tohle. Že tamhle mě něco ubejvá vpravo. 20 asi životnosti mám. To není, čemu tady je. To je asi jako světlo, jo, nebo co? Ježíš, mám se... Já jsem to uhasil. Teď už to nezapálím. Jak to, že to nezapálím? Zapál to, ty blbče. No proč jít? Jsem asi neudělal nejlíp. Jdeme dál. Sebereme kuře. No, tamhle mám nula světla. Vlevo nahoře. Co je tady to, ten bobek na zemi? Co když to taky seberu? Jo, já jsem kejchnul. Aha, to bylo to kašlání. Sebral jsem to, nevím, co to je, ale sebral jsem to. Já potřebuji rozsvítit, ale už mám jedna. Co když je rozsvítím takhle něco? Já to můžu zapálit. Jenže já musím najít nějakou. Já musím... Ježíš, vlk! Pomoc! Jdi nahoru! Zapálil jsem to. No a tím jsem skončil. On tam jde po stropě, nebo co? No, já jsem si sice rozsvítil, ale to je asi tak všechno. Hele, jsem to odevřel. He? Můžu vyžírat dál, já nemám ještě ani jeden poklad. Tamhle to vpravo vprostřed bych řekl, že budou poklady. Už mi neubývá ten čas, což je divný. Mám nějaký chleba nebo co? Jak tady na to nalezu, abych nespát? Takhle asi ne. A nezabilo mě to.
nemám křesadlo. Jasně, už to trochu chápu. Vlevo nahoře je křesadlo. Nemohu si ji sebrat. Křesadle můžu rozsvítit. Tady je křesadlo. Tenhle bobek. Jo, mám jedno křesadlo. Sebereme jabko. Už se začíná stmívat, měl bych něco zase rozsvítit. Další křesadlo. Akorát tady mám všude samý nuly. To se mi moc nelíbí. Hele, už mám první poklad. Sakra, seber to tak. Tady to nemůžu sebrat. To P. To chci. Rozsvítíme. Dobrý. No tak tohle už by mi šlo. To mám teprve jeden poklad a mám jich sebrat 10. Co bych tady vyskákal nahoru. Což to takhle pošimrám dolů. Ne, to nic. Jsem mohl pošimrat možná nahoře. Jak tam byl ten výtah. No, musí na mě vystrkovat tu ten holý zadek. Ne, jo, dobrý. Žiju. Sebereme. Tady nějaký rytíř. A to skákání to je takový na prd. Ta hlava vypadá jak kuře. No, kejchnul tak, až spadnul. Já nevím, jak tam mám... Nějak se tam musím dostat. Já chci to kuře, zatím tady... Ne, tak tam nejdu. Takže já půjdu zpátky, tady si seberu nějaký jídlo. Tady, co to je, nevím, co to. No prčíc, už to zase se stmívá. Já se odsaď nedostanu. Jak já se odsaď dostanu? Hej. No prčíc, co teď? No já jsem měl jít asi horem. To bych tady měl ten výtah nahoře. Hele, jsem tady. No, to je sice hezký. Tady... Je, já jsem mu prošťouh žebra a on mi tady postavil výtah. Nebo výlez teda. Dobrý. Dobrý, ale... Pořád to neřeší to. Proč si nemůžu vzít tu vílu? To je poklad. 3 poklady už mám. Ježíš, já jsem zase dole, tady sem to nejde, ale tady něco je. Tady zapomněl. Už mám 4 křesadla. Počkat, co když tady píchnu do té kostry? Nic. No, tak teďka už tam neskočím. No, jak jsem tam sakra skočil? Jsem musel jít doleva, už je tma. No, tak to nevím, jak jsem se tam dostal nějakým zázrakem. No, jsem to i skončil. Proč? Zrovna by to tak šlo. Počkat, co když zmáčknu help. Já nevím, jestli ho tady mám namapovaný někde asi. Jo. Nějaká mapa. Hezký, no, ale... Tam možná musím skočit a pak držet doprava. Já jsem jenom šel, ono stačí jít. Šťouchni do něj. Tak. Au. Tak teď nevím, jestli jsem se nějak zabil pádem. Sebrali mi všechno, nesebrali, všechno mi nechali. Co ještě takhle do toho ťuknu? Nic. Taky nic. No tam nahoru se nemůžu dostat, leda, že bych tady nějak prodloužil tenhle ten... žebřík. To se asi nestane. Tak to nic. To ovládání ještě nemám v ruce, asi se budu se podívat znova. Tohle můžu odevřít.
To je sice fajn, ale... Hezky, já jsem nespad. Zaskočíme. No. Skoro mi to nevyšlo. Bírej. Šutr, křesací, seberu, tady rozsvítím. Tak. Jabko. A sakra to... Jo, počkat. Ne, nejde tam na normálně projít jenom. A 4 poklady, to v životě nedokážu sebrat tolik pokladů. Co? To tam nevede, aha. Já myslel, že je to průchozí. Tady nalevo to taky není průchozí, není. Co když takhle skočím sem? Teď sem, tady se praštím do hlavy, spadnu dolů a seberu si kůř. Jo, hele, jsem dál. Jenže jsem v háji zároveň. Tady odsaď už nevylezu. Vylezu. Aha, oni jsou tady takový tajný chodby. Tajný věci, aha. To jsem nečekal. Proboha, nekašlej. Počkat, musím zase nějak vyvolat. Nebo něco tajného někde. Tak. Vyvolat žebřík. Tady je šutr. Potřeboval bych zapálit žárovku. No. Je hezký, že tam vesele jde ten... Tady duch, jak se to jmenuje. No, pojď ke mně. Sežeru tě. No nic, jako mám po... Šiši. Jsem byl moc rychlej na žebříku a dolez jsem až do toho vlkodlaka. Tak tady do něčeho musím praštit, aby se prodloužil žebřík. Nekejchej a jdi k tomu. Uáááá. No tak co proti tomu mám dělat? Tam byl ještě nějaký speciální chmat, že to už nevím. Musím se podívat znova na ovládání. 6 věcí ale už mám. Už není úplně nula. No tamhle zase poklad nade mnou, takže to bych musel vědět, do čeho mám praštit. A sakra, až dolů. Tady zkusím do všeho všechno oťukat. Asi nepomůže. Tak to dělat nebudu. To nedělá nic jiného. Až spadnu někam do slepý uličky, tak pak to má smysl dělat. Proč on se tady motá takhle? Nebyla tam žárovka náhodou. Tady někde. Yeah, byl tady tenhle ten pryč. Čím jsem uměl otočit ten směr tou ne? Jak to, že jde po mně? Tou vílou. No a ještě jsem rozsvítil. Jsem dlouho nic nenašel, pořád jenom chcípám. Tady už jsem byl milionkrát, proč to nezůstane otevřený? No, jenže tady musím nějak skočit a dát dolů. Nebo prostě skočit na tu plošinku. No. Tady bych se nabou. Aha, no to jinam nejde. No, tak se mohl rovnou spadnout asi. Takže já takhle... No, už je tam zase ten vlk. Já jsem chtěl zůstat na žebříku. Kolik mám životů? 15. Jestli jsou to životy asi. Tak teda nevím. Je tady špatně vidět do dálky, takže jakmile mě začne pronásledovat ten prdělá. Tohle bych měl nějak prodloužit nahoru, podle mě. No tamhle je zase, už tam zase číhá. Teďka kam on půjde, abych se mu vyhnul. Doufám, že půjde nahoru. Šelí nám, takže já půjdu sem dolů.
Tady už jsem sice byl, ale už jsem nevěděl, že se dá klepat do všeho. Ježíš, on je nějaký vožralý, ne? Já furt jdu doprava a on se jenom zamotá. Tohle by mi mohlo spadnout na hlavu. Tak já tady aspoň rozsvítím, když už nic jinýho. No, tak tady asi nic. Tamhle je křesadlo. Můžu tam vyskočit i takhle odsaď? Můžu. Aha, tak já se tady pozicuju zbytečně. No, tady bych mohl rozsvítit. To zrovna není potřeba. Co bych jako radši ještě jednou rozsvítil? Jde to. Nejde. Já tam spadnu a pak to budu potřebovat. Nebudu to už potřebovat. Tam zůstávají ty kostry po mně, nebo ne? Tady by stačilo jít nahoru. No nestačilo, ale... Já! Pryč, on tam jde. Ježiši, za takovýho vožralu tady hraju. Neumí jít ani rovně. Tamhle nahoře něco je, no jak se tam dostat? Kdyby to bylo aspoň poznat, do čeho mám klepnout, ale ono to podle mě poznat není. Tak já chci jít dolů a doleva nahoru. Tam by možná mohlo něco... Už jde zase pod tím, už jde. Tak jsem se radši zabil rovnou. Teď uvidíme, jestli tam zůstala ta mrtvola, jestli je na ohni, jestli se tam rožní. Jestli tam teda dojdu, protože si mě zase nedostihne vlk. Teď stojím blbě, no to už jsem viděl. A přesto jsem to zkusil. A tamhle furt nevím, co znamenají ty čísla u toho... Ježíši Maria. Nečumím na ty čísla, nečumím kam jdu. Ani jsem neviděl, vypadalo to, že tam ta mrtvola nebyla. Tak teď jsem tam dal další, no když tak. A protože tady vím, že jenom furt jdu a nic nedělám. Tamhle vpravo je ten rytíř, nahoře má nulu a dole má nulu. Nevím, co to znamená. A předtím ji tam neměla, sakra. Když jsem něco sebral. Teď musím koukat na cestu. No. Ani tady mrtvoly nezůstávají. To bylo těsný, ale mi to připálilo sandále. Teď spadnu? Ne jo. Tam je nějaká koruna. Tak tam jdu. Nic. Jsem si tady moc nepomohl. To jsem si sebral, aniž bych to sebral. Normálně to musím sbírat čikmo dolů, doprava. A tady jsem na to jenom spadnul. Ono mi to už zmizlo. A už tam mám zase ty čísla. 84 a 25 se to odčítá. Počkat, tady jsem na něčeho praštil. Tak, potřebuju tady jít nahoru. Kdyby se tam uměl taky postavit, tak skočit. Nepotřebuju žárovku. Bohužel nevím, kde je. Takže ji tady nebudu zbytečně hledat, protože bych ji stejně nenašel. Tam je exit. Aha, tak tam jít nemusím a zároveň je tam i vlk. Takže půjdu sem a budu doufat, že tady je žárovka. I když ona byla napravo, že jo, to asi vím. Tak by mohla být taky, je tady. Ne. Jsem se chtěl skrčit. Dobrý. Tak tam byl exit, tak tam zatím nemusím. Takže já si skočím sem, tady je ta slepá ulice, co už jsem tady byl, že jo? No jo. Tady si vemu křesadlo, vypadá to, že ty křesadla se tady objevujou. No, takže tady bych jenom vylez sem. Tady na té druhé straně jsem stejně už byl. Takže když spadnu sem dolů, tak tady odsaď můžu vyjet jenom tím výtahem. Dobře, takže sem už nemá smysl padat. Tady je mrtvola, tam má si ukázat na něco. Asi tam nemám do něčeho praštit. Tohle by mělo jít přejít. Ťuknu do něj. Sjede to. Nesjede. Takže tady zase spadnu. To nalizání na žebříky tady vůbec nefunguje. Když on se zamotá i na žebříku, je to možný. Tak, teď tentokrát... No a jak se dostanu pryč?
Bože, on se zasek, já jsem chtěl udělat krok a skočit, jenže on jak kejchnul, tak se zastavil. A rovnou skočil. Já nechci nahoře skákat, rozumíš tomu, ty dětku? Rovně, tak? Abych rád skočil a zůstal nahoře. Ne. Ale co tady? Aha. Kam tohle to vede? Jak to, že jsem propad? Už se asi stmívá, sakra, žárovka došla. I to zmizí, naštěstí až včas. Teď nevím, jestli tuhle mezeru můžu přejít, nebo ji musím přeskakovat. Stačí přejít. Sežer to, onem. Nemotej se, že už by mohl být střízlivý, ne? A křesadlo, všechno tady vyžer, než umřeš aspoň. Tady do toho ještě praštím. Nic se nestalo. Jdi nahoru, ne. Tak. No tamhle ten exit. Ježiši Kriste. Žárovku. Dole je žárovka. Teď jsem někde, kde jsem nebyl a on ten blb tady nebude mít světlo. No, podrbej se. Ježiši Maria. Co to je za kanálníka? Ono to furt někam vede a on zrovna umře. Nejsem náhodou na začátku. Jsem na začátku, ale to je dobře. Prosvěť. Uf. Jenže já mám 8 věcí, já musím najít další. No a to teďka nevím, já jsem myslel, že se někam dostávám, sakra, já jsem se dostal na začátek. Zase tady někdo zavřel. Tady by se měl objevit žebřík, aby když šel nahoru, ne? Nebo tam musím horem nějak se dostat dolů. Jak to, že to nevede dál? Tam to rozhodně vede někam. Šťouknu do zdi. Hele, hohoho, tak na takovýhle věci má přicházet, jo. To teda nevím. Mě napadne úplná halus. Mám 9 pokladů, ještě jeden, že jo, potřebuji. No, jsem ale někde jinde. Tady je, poslední. Jabko. To ne, jo, byl to poklad. Tak poklady se asi berou, ne. Nemusí sbírat, nevím. Tak, teďka potřebuji do exitu. Musím se dostat odsaď. Tak. Aha, takže tam to nejde. Takže musím doprava. No, ale mělo by to tam jít, protože tam je to křesadlo přece, ale to už mě nezajímá. Já tady spadnu úplně dolů. A musím jít do toho exitu. Ale nejdřív přijdu asi k žárovce. A nebo... A nevím, jak daleko byla ta žárovka na tom vlevo, to bych asi mohl taky stihnout, já nechci jít sem doprava zbytečně. Pokud se nebude motat ten vožrala. Abych to mohl zvládnout, ano. Pane bože, on se tam netrefí. No a teďka, kde byl ten exit? Mě taky zajímalo. Tady to nikam nevede, takže to muselo být tady. Život se nedostanu, tam to taky nejde. Já už zase nevím, kde byl ten exit, sakra. Vždyť vím, že se tam nemá skákat. Je to tady. Obraz to. To tak rychle zmizí, nebo co? Když nic neudělám, tak co? To nezmizí. A když spadnu, tak to zmizí. Takže nesmím padat, no a jak já, jako... Takhle. Ale jsem sem nechtěl, já jenom, že jsem se sem chtěl dostat. Já
Jenže tím se dostanu na začátek, ne? Jo, na začátku byl ten exit, teď už vím. Tady jsem nějak šel, tam jako vždycky chodím. Tamhle exit. Jenže teďka musím jinudy. Teďka musím, no já se mám. Sakra, zapomněl skočit. Tak. Teď mě to vyplivne nahoru, že jo? Tak. A teď musím nakonec nahoru. Ne, nakonec ne, nahoru. Co je? Co mě zabilo? Vždyť světlo jsem měl, vlk byl dole. Něco mě zabilo prostě? Nevím, co to mělo znamenat. No, tady potřebuji tak. Já jsem myslel, že tady, ale tady to není přece. Nebo je? Já myslím, že ne. Ten exit byl jinde, jak jsem šel kolem něj. Ježíš, on je tady vlk. A jde po mně, tak to musím rovnou dolů. Možná tady v prostředkem jsem měl jít. Půjde za mnou. A prostředkem jsem neměl jít, to je blbost. Já jsem ztratil cestu. Tady bude tady bude oheň, jenže ta postava... Já dám do strany a on než to udělá. Máčknu. No. A pak zase než zastaví. No, hrozný. Sakra. Já jsem šel tam tudy, jasně. Tam jsem šel kolem toho exitu. Ale to jsem nemohl. Sakra, jsem si měl líp zapamatovat, kde je ten exit. A přitom ta mapa je malá, že jo? Já si tady ještě můžu dát ten help. A kde jsem? No, to zase prtvím. Támhle mi ještě ubejhá nějaká životnost, aha, tak to asi kvůli tomu jsem chcípnul, jsem si vůbec nevšiml. Ta žlutá čára ze zdola ubíhá. Mě uklouzla noha. Já zase potřebuji světlo. Tady. Jsem tu. Exit. Co je? Teď mám 10 věcí. Psal, že jich potřebuji 10, ne? A že jich tam 11 plus? Není tam půst? Oni tam nepustí. Ne. Jak to? Ničem všechno splnil. No, potřebuji žárovku. Ale to je ten nejmenší problém. Horší problém je, že nevím, kde se ženu další věc. Vím, kde je, a nevím, jak se tam... Vím, kde je? Jau. Jsem řval předem, protože tomu se nedá vyhnout. Vím, kde ta věc je. Ta věc je tamhle nahoře. A tady vede žebřík. Už je tam zas ten parchant. Teď do něčeho píchnu. A radši přeskočím, protože on je schopný tam vylíst. Tady jsem do toho píchal milionkrát. Ještě nikdy nezabralo, že jsem do něčeho praštěl takhle dolů, ne? No a tady tam bych tam stejně nemohl skočit. Musím nějak z druhé strany. No tady bych měl jít nějak nahoru. Tak zase si zajdu k té žárovce teda, nevím jestli tam napravo nahoře je, protože tam teďka půjdu. Tak to nevím teda, jestli se tam dostanu, jestli to zvládnu. No teďka on tam šel. Vlčisko. Moje smrt, jestli jde nahoru. Ježíš, on si tam chodí po stropě. Kolik mám životů? 8. Já už ani nedojdu tam nahoru, kam se stejně nikam dostanu. Já když vylezu tam nahoru, jak už jsem byl, tak tam mi to stejně nepomůže, abych se tam dostal. Si myslím.
Je to takový poslední záchvěv naděje, co mě napadá ještě. Když takhle někam vede žebřík, tak tam je tajná chodba. No, tomu rozumím. Ty kostry jsou tam úplně na nic. A tady... No, chci, aby... Jo, a co když... Nemotej se ty. Co když takhle půjdu sem? Půjdu doleva a tu kouli třeba přejdu. Třeba to není překážka. Jenže bohužel je to překážka. Aha, ono to nezmizí po čase, ten žebřík. On zmizí, až když já z něj začnu padat. Nebo z něj skočím. Kam. No, seberí aspoň. Něčemu třeba to bude. No, tak bohužel. Tak to nevím, kudy se tam dostanu. A proč mě to nepustilo do toho exitu, sakra? A tady mám tu mapu. Nic. Mapa. Tak tady. Jak to, že jsem zase chcíp? Ta mapa mi ubírá nějakou životnost, nebo co? Nebo tam vylít ten... Proč tak rychle mizí? Tady mi to ukazuje nahoře ten žebřík. Hrozně rychle zmizí a můžu ji použít jenom 10krát. Tamhle teď nade mnou se má objevit. Já vůbec ani nestihnu zjistit, kde jsem. Tady jsem u pevnýho žebříku. No a už nemám mapy. No, ale mám. První žebřík. Čeká, tam jsou nějaký nápovědy, vůbec to nechápu, hned to zmizí. První žebřík. Pak dolů nic. Takže jdu dolů nic. Pak je druhý dolů. Druhý dolů a žebřík. Druhý dolů. A tady žádný žebřík není. A tady mi to ukazuje něco žlutýho. Ha! Aha. Já to jsem už zkoušel 10krát, ne? Tam ťukat do toho místa. Ježkovi zraky, zrovna jsem na něco přišel. Tak co je sakra ta životnost? Teď to neubejvá, teď to ubejvá. Tak já nevím. Ale už jsem na něco přišel. Takže jdu sem. Já jsem zase někde blbě. Nejdu sem. Kde jsem? Jak to, že jsem se objevil? Co to zavírá? Nevím. Tady. A teď se objevil žebřík. Šiši. Tak. Ale to není ono. Krucinál. Takže by se tady objevil. Já jsem tady z druhé strany. Až dám mapu. Jsem tady vylez po tom žebříku a doleva, jo. Já se něco zabije. Jak to? Já to nechápu. Tam životnost ještě byla. Světlo ještě bylo. Všechno ještě bylo. A najednou jsem cíplej. A životnost nula. Teďka životnost neubývá. Teď začala teprve ubývat. Tady vylezu nahoru a zapíchnu doleva. No, tak nevím. A začnu používat mapu a to mě stojí potom život. Mám být níž. Můžu píchnout i odsáď. Teď mi ubyla životnost velká.
nebo sem. Já musím zapálit žárovku. Stejně tak životnost za chvíli dojde a bude po mně. I když je světlo a všechno. No, víla jde. Když bude. No, ale na mě nejde, aby na mě šáhla a něco se stalo. Jo, ona otáčí jenom směr toho vlka, myslím. Já nevím jak, když ji použiju, já ji nijak nepoužiju. No. A teď mi došla ta životnost tak sípsem. Když začnu používat mapu, tak podle mě... Ježíš, už je tady zas. Já nemám chvíli klidu. No. No z toho žebříku doleva mám píchnout. Ale tak nějak divně, nebo ne? Tam na tom žebřík. Co jsou ty žlutý věci? Já myslel, že to je, kam mám vlastně praštit tou holí. Tamhle mi to ukazuje. Něco se rovná dveře. Minus lomeno se rovná dveře. Já tomu nerozumím. Z toho žebříku, z toho druhého, bych měl dát doleva. Tam je žlutý plus. Jak to, že to můžu použít víckrát než 10krát zase? Co to je zase za podvody? Počkat, já si to pauznu. Quit, AQ, nechci. Uložit, nechci. Nebo chci 4 životy. A co, když to nepůjde uložit, zase tady budu půl hodiny laborovat. Vymazat nechci. 1, 2, 3, 4, 5, co to je? Nevím. Mám tady myš. Tady mám myš. Takže teďka já stojím tady na tom. Na tom žebříku s tou žárovkou nad hlavou. A tady... Na začátku taky mi to ukazuje. Protože já jsem si myslel, že tady, když jsem byl, teda, tak doleva, že musím píchnout. A to mi zobrazilo tady to. Což se stalo. Ale potom zase tomu neodpovídá tohle, že tady je ten žebřík a já tady na tom žebříku musím píchnout doprava, aby se objevil ten zbytek. Takže co znamenají ty žlutý věci vlastně vůbec? A tady je ta žlutá věc takhle otočená nahoru. Tam asi musím píchnout do země. No, ale já jsem myslel, že vylezu tady po tom žebříku. Nahoru a píchnu doleva. To jsem udělal a nic se nestalo. Když jsem píchnul tady, tak se něco stalo. Což by znamenalo, že na začátku mám píchnout taky doleva, aby se něco stalo. Tak to zkusím. Tady na začátku úplně. Takže tady na začátku píchnu doleva. A ono se opravdu něco stalo. Jenže to... To bylo tady. Já musím jenom zapálit žárovku. A proč mi ubývá ta životnost sakra, i když... Když je všechno v pohodě. No. Hlavně když koukám na tu mapu, tak se mi zdá, že to ubejvá, nebo nevím. No, takže tady bych takhle šel. Tady mi mapa ukázala, že mám píchnout sem. Dobrý, to se zobrazí tenhle ten. Jenže tady jsem měl píchnout doprava, ale jako zlevy. Tady bych měl vylíst nahoru a píchnout doprava. Jenže tady nevylezu nahoru. A vylezu nahoru tady.
nic nedělá. Hleda tady. No. Ukažte mi mapu. Si to pauznu. Teď jsem tady na tom žebříku. Tady na tom žebříku stojím. A tady vlevo je tohleto píchání. Jenže ono to má podle mě se šťouchat tím směrem, kde je ta kratší čárka, to znamená odsaď sem. Ale já tady nemůžu stát přece ve vzduchu. A nebo to nějak jenom spojuje? Jakože tohle znamená, že se zobrazí tohle, u čeho je ten druhej. To je ptákovina. To by znamenalo, že když já vylezu sem nahoru, tady spadnu dolů, tady píchnu do strany, tak to objeví tenhle ten žebřík. No a kde je ten druhý žlutý? To je taky blbost. To jsem z toho blázen. Já to nechápu. Tady je vysvětlivka, že pomlčka a lomeno jsou dveře. Nebo co to má znamenat? Dveře lomeno port lomeno tyr. To jsou asi překlady těch tří řečí. Tohle rovná se dveře. Tohle je pomlčka a tři čárky, tečky. Každopádně, když jsem na začátku a píchnu tady do té zdi doleva, tak se něco stane. Propadnu se dolů. Když píchnu tady u toho, tak se objeví tenhle ten. No ale kdybych tím píchnutím do vzduchu něco udělal, tak mi to k ničemu nebude, že jo? Abych se potřeboval dostat sem nahoru, tady zobrazit tenhle, a to až když tam budu. A tady propojit a tady to sebrat. Jenže to se tam nedostanu stejně, i kdybych tady dělal, co bych dělal. A tady tou stranou se tam taky nedostanu, ale to je jediná možnost podle mě, kudy se tam dostat je tudy. A to jsem zkoušel, to nejde. No, tady jsou potom šipka sem k těm dveřím. Já je můžu otevřít ťukáním z druhé strany. Tady je to taky z týdle nebo i z druhý. Se tam možná jenom nevyšel ten popisek. Nevím teda, co je tohleto za kryptiku. Tohle už vůbec nevím, co znamená. Takže musím ťuknout tady doprava asi. Musím ťuknout doprava, to by odpovídalo, když je to trošku vedle. A pod tím je ťuknout doleva do dveří. A tady to doprava do dveří není, protože by tady byl moc velký maglajs. To by tam taky mělo být. Když do těch dveří můžu ťukat z obou stran, že jo, tak zprava i zleva, a zleva to není. Tady je zleva a tady je zprava a je to spojený s tímhle doprava. Takže řekněme, že to takhle má být. A tady, a nebo tohleto, co tady se pořád pokouším, má patřit k těm dveřím. To je úplná pitomost, že je to takhle vysoko nahoře. Ale že by to dávalo smysl. To mi nepřijde teda. Ale je to jediná logika, která by to vysvětlovala. No, ale pořád jsme se nedostali k tomu, jak se dostanu sem nahoru. Sem spadnu dolů, tady jsem to vybral, pak ťuknu doleva a objeví se mi tady žebřík. Tím se vrátím, ale nemůžu jít doleva. No. Ale teda, že bych našel někde... Tady jsem chodil dole, že jo, tady se nedá nikam dostat, tady musím jít k tomu rytíři, píchnout do něj, protože tady těch žlutých víc. Ono jich není víc, ono to jenom překrývá žebřík. Že píchnu do toho rytíře, objeví se žebřík nahoru. Tady můžu píchnout do zdi, objeví se, že ta rovina, jak jsem z toho pořád padal, anebo nahoru sem. Jo, a tudy se pak dostanu zpátky. Nebo můžu jít po té rovině sem, což jsem taky šel. Tady otevřu dveře píchnutím a tady vylezu, můžu zapálit lampu, tam jsem byl. Tady jsem taky byl všude.
Tady jsem taky byl, ale tady už si to nepamatuju, tady jsem byl někde na začátku. Tady můžu spadnout dolů. Zobrazím si tím akorát ten žebřík. Tady zase spadnu dolů, zobrazím si tím píchnutím žebřík. Takže tady podle mě už nikde nejde dělat nic, jen se dostat sem nahoru. A jediná cesta sem nahoru vede tady tudy, jak už jsem to tam zkoušel a nešlo to. Takže tam jdu ještě jednou, protože to je jediný. Ale jsem zkoušel a nešlo. Ale nic jiného nevím, co bych tady vymyslel. Skočím sem, vylezu nahoru. No, tady píchnu doleva. Nevím teda, jak to je, se objevil ten žebřík celý. No a tady nemůžu přes tu kouli. Ale počká, tam bych se přece stejně nedostal, ne? Nebo dostal. To je tohle šikmá místnost. Ukažte mi mapu. Jo, dostal, no. A nebo teda tou druhou stranou, ale tou jsem taky už zkoušel chodit. Tou se tam taky nedá. To je tady tím. Právě to, co jsem tady objevil naposled, ta sakra. No, jen co jsem objevil na obraze, tak už jsem dával doprava. A on prostě tam ještě do toho opíchá, pak se ještě otáčí a to už se ani nestihl otočit. Takže tady do toho dloubnu. Tady vylezu. To je z druhé strany. No, a tady by se měla objevit cesta, ona se tady objevila. Ale já jsem píchnul dolů. To si děláte srandu, teď když jsem na to přišel. Tak mi to skončí. Teď mám ještě jeden život. Já jsem se chtěl podívat na tu mapu. Tak to ne teda. Moment, myš nemám. Quit, strike, here. Aha, já tam mám dojít. Já chci quit. Mám tam dělat strike, takže zaťukat. Nahrál jsem skóre. Jsem nahrál nula, jo. A zapisuju se, co tam má být. Bye. Ne, já jsem chtěl hrát znova, abych si tam přečet instrukci. Dobře, spustíme to znova. Dáme tady reset nebo restart. Reset. Aby všechno zůstalo, jak je. No, tak zatím jsem se nedostal z prvního levelu a už hraju hodinu. Ale zdá se, že už na to začínám přicházet, ale tak ta mapa. Chci vidět tu mapu. Jo, tam to bylo vlastně nahoře, ta šipka vlastně otočená, jak jsem říkal, že je někam úplně blbě. Ale to bylo úplně nahoře. Takže ono to tam nakonec všechno bude. Ale jako vyvěštit, co ty žlutý jako šipky mají znamenat a proč u těch jedních dveří je ta šipka jenom z jedné strany a z druhé je na žebříku nahoře. Kvůli tomu jsem tam ztratil tolik životů, že jsem tam zkoušel na tom žebříku dělat blbosti. Přitom to patřilo k těm dveřím. A, takže tady to jsem si chtěl přečíst. Jo, hele, bonus. High score. Aha, takže to mě nezajímá. Ty čísla. Takže tady máme. Skákání umíme, lezení umíme, sbírání umíme, to je jenom dolů doprava, dolů doleva se nezbírá. Strike, takže ťukání levo, vpravo nebo dolů umíme, zapálit lampu umíme, nevím proč to vypadá jako žárovka. Pauza nás nezajímá, muzika nezajímá. No, display level map maximálně 10x. Já jsem to zapnul aspoň milionkrát. A navíc nevím, proč je to omezený, když si to můžu normálně pauznout. Přitom. A dívat se na to, jak chci dlouho. Rychlost hry, to mi vyhovuje.
A to je všechno. Takže já všechno umím, já jsem myslel, že tady najdu ještě nějakou speciální věc. Z roku 91 to je. Hra. To, co jsem vlastně říkal, 92 jsem říkal, myslím. No a teďka už zase nevím, tamhle nahoře je nějaká žárovka, jak asi dlouho vydrží. Čekat. Když to ještě musím odmáčknout. Level 1, no, to jsem se dostal daleko. Tady je, kolik mám šutrů křesacích, křesadel. Tady mám počet životů. Tohle bude mít něco společného se světlem. Já jsem si... To je blbý, že já nemůžu to, do toho hlavního menu se vrátit a přečíst si to. Tam to bylo, ale já jsem odmáčk víc informací a už se tam nevrátím. Tohle je, kolik mám těch... A já jsem si nepřečet, kolik potřebuji těch pokladů. No, ale 11. No. Zkusím sebrat všechny, co tam jsou. Takže kolik mám pokladů? Tady nahoře byl bonus, ten se snižuje a tady score. A tohle nevím. Takže já musím joystick zmáčknout. Tak. A teď tady všechny tyhle věci. A na co sbírám jabko? Jo, ta životnost, jak mi tam ubírá se, tak na to je asi to jabko. Tak já jsem tady všechno vyžral, když jsem to nepotřeboval, a pak jsem kvůli tomu chcípal, že jsem to neměl. Zber to. Mám to vypadalo jako chleba asi. Počkat. Jsem chtěl jít tudy. Teď by to mělo... A taky jsem se chtěl podívat na tu mapu. A pauznout si to. Jo, jasně, no. Vždyť jo. Protože tohle je ta šipka dolů, jak jsem říkal, že je nějaká celá otočená. A ono to ukazuje na to místo, kde já jsem stál. A tam mám zaťukat. A on se ten žebřík objeví ve mně. Musím vylíst nahoru a pak jít sem. Jo, takže to dává smysl, to jo. Ale tohle nedává smysl. Tadle ta šipka, která ukazuje na žebřík. A přitom, podle mě, to je šipka, která má ukazovat tady na dveře z téhle strany. Stejně jako tady na ty dveře, to ukazují ty šipky taky z obou stran, že z obou stran do nich můžu ťukat. Takže tohle mě zmátlo, že to tady ukazuje na žebřík. Patří to ale k tomu, k těm dveřím. Takže všechno je vysvětlený. Můžu to dohrát. Seberu křesadlo. Tohle taky seberu, protože... Sem už stejně nikdy nepůjdu, sakra. Jsem nějak blbě na les. Takže tady to vyžeru. Poklad se sebere sám. A rovnou jsem skončil tady, takže můžu zapálit. I když počkat, já jsem byl možná přežraný toho jídla a proto jsem ze začátku vůbec nechcípal na ten čas. Teď mi to neubývá. Jsem přežraný. Takže já to asi si nebudu nechávat na horší časy a normálně to sežeru všechno. Ale zase, když umřu, tak radši si to nebudu žrát. Dobře. Když umřu, tak se mi možná to přežrání vyresetuje. Tak teďka půjdu nahoru. No, minule tohle už tady zůstalo otevřený, nevím jak to. Teď to zmizelo. Tak tohle jenom přejdu. A jak to, že tenhle ten poklad neseberu automaticky? Já musím ho normálně takhle sebrat vohnutím. Zvláštní. No a tenhle? No, tenhle jsem tam sbíral jabko, tak to možná sebralo k tomu, ale... Tak, tady se musím snažit chodit tam. Tady musím spadnout dolů. To je taky divný, že v nějakých místech musím prostě padat. Jenže já bych potřeboval zapálit žárovku. A? No tady zrovna je. To je fajn. Tady můžu... Aha, to jsem jinde, než jsem myslel, nebo nejsem. No prostě nějaký poklady musím sebrat a nějaký stačí jenom přejít a seberu je automaticky. A? Tam se dá jít. Tam jsou ty dvě propadlá, že jo? To už taky vím. Tak tady.
bude to druhý. Nevím, jestli na tuhle stranu nebo na druhou. Ježíš, už jsem to měl vyměřený, že tam akorát dojdu a on se ještě zamotal, tak mu to rozhodilo. No, ten systém, takže tady nemusíme nic zkoušet, tady vím, že nic není. Ale já stejně musím jít do sedulu, to bych nepřeskočil. Počkat, nevím, kde to bylo tady. Už se zase stmívá, tamhle žárovka vpravo nahoře už je vyhaslá. Jsem si nevšiml, co to dělá mezi tím, takže teď vidím, že už je zasnuto. Tohle nepřeskočím. Sakra, jsem tam mohl zkusit se nějak trefit. Tady nic. Nahoru. Ježíši Kriste, tref se tam. Žárovku potřebuji najít. Dobrý. A rychle pryč. Tak, dokonce už se trefím i na žebřík občas. No, tak už jsem tady, jak tohle sežeru. Tak. Já jsem si říkal, radši skoč dřív v duchu. On, než na to zareaguje, tak skočíš do ohně a přesně to se stalo, protože jsem dřív neskočil. Možná by tomu pomohla ta vyšší rychlost, kdybych si tam přepnul, což bych mohl udělat, ale teďka už jsem takhle na to zvyklý, nic nebude. Potom, jestli si na to vzpomenu, tak by měly být jenom klávesy 1, 2, 3, 4, 5. Ta životnost mi furt neubejvá, takže já jsem nažraný asi i přes další životy, i když umřu. Takže to jsem to mohl žrát rovnou všechno. Ale zase se tím nemusím zdržovat. Takže já jdu dolů. A tady 8 křesadel mám. Tady měl být jaký poklad. Jo, je tady. Ani přes to nemůžu? Jak to? A teď jsem to sebral. Divný. Tak, si rozsvítím. Tak a jdu dál. Trochu mě tam ruší ta grafika okolo toho levelu, ty reklamy. Tam nahoře nic nebylo už. Něco tady je? Tady je exit. No, tak to jsem si mohl sebrat až potom. Tak. No, ještě nevím, jak se bere ta víla. Jestli to není automaticky, když přes mě přejde. Já nevím teda, že by se dala nějak extra využít, když tam přijde prostě náhodně. Já jsem si původně myslel, že ji mám sebrat a použít ji, až budu chtít odehnat vlka, ale nevím. Zdá se, že to tak nefunguje. Tak, tady další poklad. Támhle nahoře ještě jeden. A tam se teďka nedostanu. No, jak se tam ale dostanu? Když tady to skočím dolů. Že bych tohle přeskočil? Jo, dobře. Tak tohle si už mám 10. Teď zase nebudu vědět, kde mám vzít ten další. Spíš potřeboval žárovku. Ne, už ji nepotřebuji. Počkat, já bych mohl jít tudy dolů, ne? Tady, když jsem na to zaťukal, tak to zmizlo. Byla to jediná šance, jak bych se mohl zachránit. A teď minule, teď vím, že to šlo, že to mě to zmizlo pod nohama, nebo no, do zdi a ne do země. Ježíši Kriste, pomoc! No, tamhle byl už ten, už jsem viděl ten pohárek. Tak znova. Doufám, že teďka bude jinde. Ten Drákula. No.
seber to. Ježiš, on hrábne vedle. Tak, tam už nemusím, mám takový, musím. Pryč. Tady bych se taky mohl propadnout, pryč. Seber to. Bojím. Mě stejně tam dohnal, no. To nešlo, jsem byl ve slepý uličce. Tak teďka do exitu, jo. Už tady podle mě víc toho není. No, nechám to tady. Jestli jsem něco neminul, tak teďka jich mám 11. Mám takový pocit, že jich tam mělo být ještě víc, jich tam bylo. Původně třeba 12. No, zjistíme, až přijdu do exitu a tam zase nebudu vědět, co. Žárovka svítí. Nevím teda, proč mi ta žárovka tam indikuje to, jestli je světlo nebo není, když to přece vidím, ne? Když se začne stmívat. Teď zase nevím, kudy do exitu. Moje klasika. Můj klasický problém. Žárovka zasla. No, už jsem tady. No a co teďka je... Jestli to zase nepůjde, tak jsem v koncích. Tak já dojdu sem, nahoru. A musí tady ještě šutr. No to nejde, se tady musí udělat něco jiného. Zobraz tu mapu, pauznu si to. Jsem u exitu. No. A nic tam není na klepání. Čekat, já si to teda zkusím uložit. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. A tamhle škrtnutý nějaký číslo. To ovládání, to je samostatný... Samostatná hra, nebo respektive ta mapa ještě ke všemu. Takže já dám Amiga F5, jo. Jenže já Amigu tady asi nemám nastavenou. Amiga F5. No. Se mi nechce nastavovat. Jenže já tady umřu. Co to je za blbej exit? Můžou být nějaký dveře nebo něco? Dělat. Zabil mě u exitu. Tak teď jsem zakys, ale úplně. Takže já si to uložím. Ale musím si k tomu rozchodit klávesu Amiga. Takže to bude chvíli trvat. Což znamená, že já si musím tady dát gameporty, nebo co? Ne. Takže si tady musím dát input. Potom si tady musím dát najít klávesu Amiga. Levej shift. Teď ještě kde... Jo, to bude... Ne, nemusím hledat klávesu Amiga. Já si prostě namapuju něco, třeba Q. Q si vemu a to si můžu najít, takže najdu si Q. A... Počkat, říkám Q. A to Q si namapuju na Amigu. To je asi levá Amiga. Takže ne na Q, ale na minus lomeno F11. Kde to sakra může být? Joystick. Qualifier. Alt Win. F10, levá Amiga, tak, mám to? Ne, musí to vypouzlit. Takže Amiga je Q teďka, ježiši, teď je to vůbec, no tak zmáčknu jedno klávesu.
aby se mi to nekvitlo. Amiga Q. Já si to dám zrovna na Q, který tam má taky funkci quit, že jo. Tak znova. Najdu si Q. Vypnu si hledání. Odmapuju levou Amigu. Namapuju to zase na Q zpátky. Tak. A vyberu si třeba dvojitý V, to už tady nic nedělá, že ne? Vypadá, že ne. Takže vemu si dvojitý V. A namapuju ho na levou Amigu. Left Amiga. Konečně. Tak. Takže vemu dvojitý V a F5. A ono to nejde. Třeba to nesmí být pauzlí. Tak ještě druhá možnost, že by to byla pravá Amiga, ale to se mi moc nechce věřit. Takže najdu si V, vypnu si hledání, namapuju ho na pravou Amigu, OK. V, F5. Nic to nedělá. A co když dám... A to bude levá Amiga. Asi. Nemáte někdo Amiga klávesnici po ruce? Že bych si vygooglil, jak vypadá. Moment, jdu si vygooglit, jak vypadá Amiga klávesnice. Že bychom se mohli podívat rovnou taky takhle. Amiga Keyboard. Obrázky. Tady. Tohle. Vyplněný A natočený doprava. Není to nějaká lepší. Vyplněný A a prázdný A. Aha, takže oni jsou obě stejně natočený. Ale levý je plný. Takže levý je plný. Kde to, co to... Moment, teď si to tady musím vrátit do původního stavu. Takže. To vypadá jako, že je prázdný A. Takže pravý A. No to jsem tam tak teď nastavil. A že by to fungovalo, se říct nedá. Dvojitý V, pravá Amiga. No. By mělo jít, ne? Dvojitý V. A pravou... A co to je? F5. Ještě si najdu, jestli F5 dělá F5. F5 dělá F5, no. No tak to musí fungovat, tak funguj. Takže od, neodpovnu. Dvojitý V, F5. Moment. Ono to funguje? Ne, nefunguje. Disketovka teď nic nedělá. A teď, když to zmáčknu, tak disketovka začne vrtat. Takže ono to něco ukládá, ono to asi nic nenapíše, ani já jsem čekal, že to napíše, jako že to ukládá, nebo že si to mám nějak pomenout. Ne, takže ono to tady funguje a nic to nenapíše. No, zajímavý. Takže teď, kdybych udělal quit, tak to quitnu, což já nechci. A teď jsem úplně zapomněl, jsem byl u toho exitu a tam nevím, co mám dělat. Jo, takže quit dám. Já nechci quit. Já chci, aby se to vrátilo do menu, což se asi nestane. Takže nejdřív zkusím to escape, to se mi nechce. Tamhle nějaký z Amiga escape. Je 1, 2, 3, 4, 5. A Amiga delete je 2, 3, 4, 5 přeškrtnutý. Není to 5 levelů? Amiga Escape, že se jako vrátím, že půjdu od prvního a Amiga Delete. Že vymažu pozici, co to je za nesmysly. Já zkusím ten quit, ten jasný, takže Amiga Q. Bye, takže se to vypne. Aspoň víme, že to funguje. No takže já si tam dám zase restart.
A počkat, měl jsem vůbec zaplý zapisování. Měl, aha, proto to šlo asi. Uvidíme, jestli půjde na čí z pozice. Takže já jsem chtěl dát reset. Dobře, teď si přečtu ten popis té obrazovky, nevím, co je vpravo dole, to červené číslo. Ale hlavně nevím, jak do exitu, takže si ještě přečtu ty informace. Takže já jsem předtím měl asi potřebu těch 10, jak jsem to tam čet, tak to bylo správně, že neumím vlíct do exitu. Třeba to tam bude ještě popsaný, jak na to. A že bych potřeboval návod na to, jak vlíct do exitu, to by byla první hra. Takže English. Tak teď nic. Jídlo, ano, to už jsem vydedukoval teďka po hodině a půl. Tohle je křesadlo, tohle jsou životy, lampa, jestli svítí, nesvítí, to se jistě mluvuje v obraz, takže tady není potřeba počet pokladů, bonus, high score. Aha, level, dobře. Tak teď si to přečteme. 10 levelů tam mám. Sbírám křesadla, zapalu lampy, sbírám jídlo a poklady. Potřebuju aspoň 10 pokladů do dalšího levelu, ale je jich tam víc. 11 a víc. Musím se vyhnout vlkovi, nevím jak, to většinou nejde. Může se, když zakašlu, tak změní pozici. Může změnit. Anděl otočí pohyb. No, ale jak? Jako když se dotknu anděla? Nebo on, když se dotkne anděla, asi aha. On dojede k tomu andělovi, to jsem ještě v životě neviděl, že by se potkali. A pojede zase na druhou stranu, asi se obojí. Ale mám ho používat. Mám používat anděla, jako mám používat, když nejde sebrat nic, on si tam chodí sám. Ale mám se obát na vyšších levelech, když dojde světlo. No. Tak tady jsem se nic nového nedozvěděl. A jak se jde do exitu, to mi tady neřekli. Tak co s tím? A můžu dát play teda. Tady si to odmáčknu joystickem. A načtu si pozici. Jak to, že tam nevyjelo to menu? Co je to zase za podvod? Ta hra si ze mě normálně ale dělá srandu. Nejdřív mi zakóduje mapu, abych musel použít Enigmu na to, abych to dekodoval. Potom mi ukládá hru, takže o tom nevím. Zakáže mi jít do exitu. A teď mi ještě zruší loading. Celý menu mi zruší. Co to má znamenat? Zobrazím si takhle mapu. Pauznu to. No a to menu tam prostě není. Je tohle to normální. Proč? Co je tady jinak? Že by to bylo tím, že jsem nesebral žádný poklad ještě? Jdu sebrat poklad. To je blbost, přece hru si musím mít možnost načíst kdykoliv a ne tady nejdřív sbírat něco nebo vůbec cokoliv dělat. Zabržděný. A navíc mi připadá, že ta hra hrozně řve. Se mi ale vůbec nelíbí. Je tam nějaká stupidní muzika furt dokola. Takže nevím teda, jak to bude slyšet ve hře. Dobře, tak teď už jsem chcíp, tak teď už... No ne, ono mi to prostě nedá to menu. Ale to jsem spustil tu hru jinak. To jsem ji spustil tak, že jsem se nepodíval na ovládání.
Já nevím. Co to? Já se nepotřebuji dostat ani z prvního levelu a úplně si s tím vystačím. A furt tam objevuju nové záludnosti. Ještě jsem nerozsvítil žárovku, tak půjdu rozsvítit žárovku. Ona teďka svítí. Tak já si půjdu třeba dolů. Nebudu to tady sbírat. Nebo jako když to uložím, tak už nikdy se mi nezobrazí menu, nebo co to má znamenat tohleto. No, teďka zhasla. Já chci spadnout, tak když chci spadnout, tak to nejde. Já, ještě jsem nespadl. Tak. Zobrazím si mapu, jenom tak pro srandu králíkům. A pauznu si to. Ne. To menu tam nebude. Tak jako teď už mě nenapadá vůbec nic, co ta hra může chtít. Proč tam není to menu? Počkat, třeba to menu není potřeba. Takže zmáčknu Amiga. Čím se to loadovalo? Já nevím, čím se to loadovalo, ale... Amiga F5 se to ukládá. Tak asi F6 se loadovalo. A už nevím ani, jestli se to ukládalo F5. Ještě jednou to zkusím. Ne. Tak dobře, tak ještě jeden restart. A teďka tu hru spustím tak, jak jsem ji spouštěl vždycky. To znamená podívat se na ovládání a ona se potom spustí. A pak tam určitě budu mít tu pauzu, to menu. A jestli ne, tak teda už opravdu nevím. Nebo že by to bylo udělané tak, že pokud chci na začátku... To je blbost, to menu tam musí být přece vždycky, když to pauznu. To nemůže být, že musím chvíli hrát a pak když to usoudí, že už si to můžu uložit, ale i načíst a podobně všechny ostatní operace, takže by se zobrazilo. Dáme si tady, tady jsem si vždycky dal more. Tady jsem si to přečet. Zjistil jsem, že tady vůbec není napsáno. Music volume. A sakra. Já totiž chodím na šipkách. Ne, počkat, to je nějakýma jinýma klávesama. Jsem myslel, že šipkama nahoru dolů. Tady celou dobu měním hlasitost. Nic. Pauza. Tohle je vyplněná Amiga, to je levá Amiga. Amiga Escape zobrazí high score. Amiga Dell. No to udělám pauzu a pak tohle. Aha, tady mi to vysvětlilo. Tam ty věci, co jsem nevěděl, ty dvě. Ty čísla, ať přeškrtnu, tohle jsou čísla, display high score, a přeškrtnutý čísla jsou vymazat high score. Dobrý, takže jasný. Já se nemusím v té hře dostat dál, já stačí, že budu chápat furt víc a víc, co ta hra vlastně dělá. Rychlost jsem ještě neskoušel. No to je úžasná hra, tady je furt co dělat. Přitom to vůbec nemá nic společného s tím příběhem v té hře, nebo co se má dělat vlastně ve hře. Stačí to ovládání. Takže. Není tady někde nějaký tajný popsání, jak se leze do toho, do exitu. Skákání, lezení, hrabání, ťukání, zapalování. A lezení do exitu tady není. GameSpeed ještě chci vyzkoušet, na to stejně zapomenu. Takže takhle jsem kliknul. A teď, když jsem použil pauzu, tak to tam bylo. Tady jsem vždycky ještě chtěl kliknout myší, takže taky kliknu myší. Nešlo to, tak jsem zkoušel ještě jednou. Nešlo to. A teď jsem kliknul, protože tamhle vidím, že jo, joystick, šipka, joystickem. Tak a už jsem mohl vesele hrát. Super, ale já si to chci pauznout. A je to tam? Co je tohle za kryptickou hru? Tak teď by mě zajímalo, jestli se to tam objeví, i když tady nebudu klikat myší. To asi už jo, to už snad nikdo nevymyslel. No, takže teď si načtu pozici. To bylo dvojitý F, takže Amiga pravá. Pravá Amiga F6, ano. Jsem se bál, že to vymaže všechno, to bych nechtěl. Takže, aby to možná fungovalo i bez toho, že se tam objeví tady to menu. F6. Něco to nahrává. Něco se děje. Dokonce to funguje.
dokonce to nefunguje. To se objevil na začátku. A počkat. Já nemám ty poklady. Vždyť to nefunguje, ale něco to načítalo. Proč se to pauzlo, když jsem to zmáčk? Co to dělá? Nic to nedělá. Je to pauzlí. To odpauznu. Vždyť to nejde. Amiga F6. Takhle to nejde, musí to být opravdu pauzlí. Takže ještě jednou Amiga F6. Začne to načítat. No, nemám tam tu pozici. No, tak ale blbý je, že to je, já jsem se nedostal do dalšího levelu. Já jsem se chtěl dostat aspoň do druhého. A všechno jsem udělal, jak se leze do exitu, tak na to jsem teda prostě nepřišel. No. Tak já nevím, co s tím. Jak se leze do exitu? Už mě nic nenapadá vůbec. Vůbec nevím. Všechno jsem sebral, všude jsem se dostal. Ale jak se vleze do exitu? To nemůže být ani žádná jiná klávesa, když je tam popsaný to ovládání. Jestli ještě můžeme zobrazit co? Quit jsem vyzkoušel, save nefunguje. Počkat. Co když ten save funguje jenom během toho hraní a ne, že když to restartnu? To je taky možný. Takže tady stojím u dveří a si to uložím. F5. Amiga F5. Ukládá. Ukládá a asi dobrý. Odpauznu. Počkat, ale já když to teda teďka uložím a hned to odpauznu. Tak to nejde. Až teď. Tak ještě jednou. F5. A teď to chci odpauznout. Teď už to jde. Přitom to ještě něco dělalo. Dobře. A teďka odejdu pryč a loadnu si to. Měl bych se objevit u dveří. Pauza. Nějaký zpomalený. Možná to čekalo, až on se tam domotá. F6 je load. Zřejmě teda. Teď to odpauznu. Ono mi to ukazuje, že mám zmáčknout, a přitom je to pauzlí. A odpauznout to nejde, aha, takže já zmáčknu. A teď to odpauznu. A jsem stejně na začátku a vůbec to nesejvuje. Tak já to nechápu. No, a co jsem teď měl? Ještě se můžeme podívat na to high score. To je Amiga, Escape, ale to musím dělat složitější. No, to asi nepůjde. To nejde. A teď mám escape přes shift ještě, že musím udělat Amiga shift escape a to ono to asi nemá rádo. Tak nic. No takže to by bylo všechno, no, protože co já tady mám dělat? Když do toho exitu, tady vidím exit. Ale já jsem do něj nejsem schopný vlíst. Nevím, co, už mě nenapadá, co bych tam mohl udělat. Ono tam taky u toho exitu nejde nic. Můžu jenom do něčeho ťuknout, to je tak všechno. A navíc tam už díky mapě víme, že do něčeho ťukat nemá smysl. Bych to mohl klidně ještě všechno jednou pozbírat, ale podle mě to nemá význam, jelikož už jsem v tom exitu byl dvakrát a ani jednou jsem tam nic nevymyslel. Takže pochybuju, že dokážu něco vymyslet teď. Co je? Proč jsem to nezapálil? Co je zase tohle za podvod?
Teď mám jedno křesadlo. Ještě si mu druhý pro jistotu. Jestli to stihnu. No, ono to je nějaký zapálený tohle. To je nějaká zblbnutá, mám takový pocit. Hele, já tam vidím Amos tamhle vpravo. Amos Basic. Je udělaná v Amos Basicu. A nehraje ta muzika nějak nahlas víc? A nevím, co se tady děje. Tam si ty muziky celou dobu nějak moc nevšímám, ale teď nějak slyším. Nějak tomu nerozumím. No takže to je všechno. Protože já nedokážu dolíst do exitu. Ale to mě štve. To mě vadí. To musí být tak jednoduchý, že já tam vymýšlím něco složitýho. Já s tou postavou nemůžu nic jiného dělat, než chodit. Nebo potom sbírat a ťukat. Ťukání můžeme vyloučit, to v mapě není u exitu. Sbírání taky nemá smysl sbírat exit. Skočit do toho nejde, vlízt do toho nejde. No tak, tak co? A to ještě jednou zkusím. To saveování teda nevím, proč nejde. To je divný, to by mělo fungovat. Dobře, ale narychlo teďka. Teďka se mi tam bugla ta lampa, protože nešla zapálit. A ona vypadala, že je zapálená, sice nebyla animovaná. Ale ten plamínek v ní byl, že jo, nebyla tam tma. Proto asi nešla zapálit a přesto mě to zabilo. No. Teď jsem zbytečně skočil, já jsem nechtěl skákat, já jsem chtěl jenom přelíst tu mezeru, což je taky divný, že tady lezu přes tu mezeru. No, nevím teda, proč lezu zrovna sem. Ale tak proč ne? Seberu. Tak, tady můžu rovnou spadnout. Tady bych mohl rovnou zapálit lampu, protože ona hned dojde. No, než jsem se tam trefil, tak došla. No, teď to funguje. Tak to byl asi nějaký bug. Exit. Modrý písmena na modrém pozadí. No, vím, že předtím byly trošku jiný, ale... To už si asi vymýšlím. Ale mně je to úplně jedno, jak jsou barevní písmena. Musím trošku blíž. No, nevím, jestli ty křesadla, kolik mám, pětkrát. No, možná bych to pětkrát mohl zapálit. Tak si mám ještě tohle. Další křesadla už nezbírám. Další jídlo už taky nezbírám. A pádím do exitu. Ještě teda musím najít 6 jiných pokladů. Ježíši, co tam zase dělá. Tak, tady spadnu dolů. Vylezu zase nahoru, protože tamhle ještě to musím vyžrát. Tak ještě jedno. Musím skákat trošku, když se míš. Tak, už zase... Funguje žárovka, rozsvítíme. Je tam trochu tolerance, že nemusím být úplně přesně na té žárovce, což je dobrý. Aha. Tady je zase blbý u tohohle, že já když lezu tam, tak já tam nepřeskočím, musím spadnout sem. Tady si musím vykutat ten žebřík nahoru. Možná jsem se neměl líst, no. Ale tamhle je ten jeden poklad. A když půjdu zpátky, tak zase musím... Jo, dva poklady jsou tady, tak jsem se musel. A když lezu zpátky, tak musím zase do těchto dvou děr spadnout, protože to nejde jinak překonat. No, tak už jich mám 7. Teďka zase musím spadnout, zase to tady odevřít. Ale zase tak otravný to není, protože jsem člověk leze jenom jednou a víckrát už ne, takže... si jedno to opakování užije a stačí to.
No, tak jsem sem padat už nemusel, to jsem stačilo, myslím, skočit. No, možná by to taky nešlo. Jabko si sežeru. Rovnou tady zase rozsvítím a jdu dál. Tak, teďka bacha tady na ten oheň zákeřnej. A ještě tu rychlost jsem chtěl zkusit. Rychlost, dáme jedničku. Máme pětku. No, je to nějaký rychlejší, se mi zdá. Možná nechám. Čekal jsem to teda rychlejší o hodně. Počkat, a nezdá se mi to jenom. Se mi asi zdá. Teď je to pomalý. A to jsem dal pětku. Teď je to pomalý. 5, 5, 5, 5, 5. 5. A dám 1. Furt je to pomalý. 2. 2 je rychlý. A už to nejde zpomalit. 3. Dáme si 2, to bylo. 2. Já tady budu tak dlouho blbnout, až... Já jsem chtěl dát to nejrychlejší, to bylo nakonec nejlepší. No, teď jsem docela rychlej. Tak to nechám takhle. No je zrychlená muzika, ne? No, jsem zvědavý, jak to bude vypadat s tou muzikou, jestli nebude moc nahlas. Aby teda neměla být, ale kdo ví, no. Ještě to nemám pořádně otestovaný. Ale myslím si, že asi poleze dost na nervy, teda. Podle toho, co tady slyším za úryvky jenom z toho. Tak tohle vemu. Jdeme nahoru, zase popadám. No, tohle už nešlo. Tady to můžu zapnout, ale já tam nechci. Nebo tam chci, já tam nechci, ne? Kolik jich mám? 8. Oprčic, měl bych jich 9. Ale mě tady zabije žárovka. To mě zabije, to je jasný. Tady jsme ještě mini krok. Tak a teď skočit. Tohle se beru. A rychle zpátky. Hezky, nespad jsem, takže to možná ještě přežiju. Tady bych mohl narazit na nějakou tu žárovku. Možná. Možná bych to mohl stihnout. Já jsem ještě měl jít podle mě. Tam doprava potom. A to je vše exit, ne? Hele, 10. Mám jich 10. No, on je exit jinde, do prčic. No, tak už je po mně. Navíc on jak kejchnul, tak mi ubyla hromada životnosti, se mi zdálo. No, takže já nechci lít zase takhle celý to okolo. Naštěstí tady mám do prčic. Ale já vím, jak na ní. Já si tady vylezu na žebřík a on na mě nemůže. Tak já půjdu tudy někudy nějak. No, tohle rychlejší chození je lepší. Jsem ho udělat rovnou. No, já nevím, jestli se tam nějak dostanu tudy. Když teda půjdu takhle. Ne, já nechci, aby to spadlo tak. Tady bych si rozsvítil. Minule. No, jsem zase tady na začátku, ale teďka musím nahoru. Až mě se ubývá jídlo, ale to mi je jedno. Protože tady už je exit. Asi dokonce můžu vzít ještě jednu tuhletu věc. No já tam nevylezu. Je, tam jsem. Ježiši, já jsem na to mohl skočit. To jsem nevěděl. Jsem myslel, že to zmizí. Ono to zmizí jenom, když z toho skočím pryč. A ne, když skočím na to. Tady musím šikmo, tak. No a exit. Tohle má fungovat. Jak to, že teď to jde? Když jsem do toho mlátil jak hluchej dovrat minule. Oh. Ta hra mi dává zabrat. Ještě se mi směje do ksichtu. Level 2.
Hodina 45, level 1. Ale teď už vím všechno. Aspoň si to myslím, že to vím. Podíváme se na mapu. Tlačítka funguje nějak divně. Vypadá to zajímavě. No jenže tady zase nevím, do čeho všeho mám mlátit. Hele, co se objevil u exitu. No, ale já musím zobrat mapu, pauznout to a podívat se. Exit. Kde já vůbec můžu být na té mapě? Nahoře, jo. Takže tamhle se mám na tom druhém schodě se má mlátit do země ze zhora a potom ještě zleva a úplně vpravo v rohu dole dolů. Takže tady ze zhora mám mlátit a ono nic. Zajímavé. A odsaď? Jo, tak odsaď. A potom ještě tady dolů. Nebo takhle. To tam bylo. To je jedno, tady se aspoň něco odevřelo, tak tam jdu. Já jsem skočil andělovi na hlavu. No tak aspoň jsem to dotáhl do toho druhého levelu. Že bez té mapy to asi moc nejde, že jo? I když já jsem toho objevil dost bez té mapy. Předtím. No, tady už je tma. To bude... Počkat, asi zobrazím mapu. Podívám se, kde jsem. Jo, tady mám zamlátit dolů teď. V prostředku. Tak zamlátíme. Co tady zmizelo? Asi zeď tam byla. Jsem si nějak nevšiml. Au. No. Že by to bylo teda tady, to mlácení až. Aha, bylo. Dobře. A ta mapa je taková hrubá. Už mám dva poklady, to není teda moc, ale počkat. Já bych chtěl sem. Ne, tam bych nechtěl, tam nic není. Jenom jídlo a takové blbosti. Hele, to zmizlo, jsem ani nečekal, jsem to jenom tak zkusil. Tady jsem ještě nebyl. Aha, tam jdu zase zpátky, asi nahoru. Takže půjdu sem, kde jsem ještě nebyl. Co tady blbne ten anděl? Ne, tady určitě mám zamlátit. O, no tohle, já jsem skoro jasnovědec. Teď budu blbnout a pak stejně půjdu dolů. Za prvý tam můžu jít tudy. To by se mi ale muselo podařit tam skočit. Ne. Myslím, že do dalšího se už asi nedostanu. Čekaj, já to nebudu brát tudy, já to jenom tudy. Tak. Tady už to znám. Teď už to tady neznám, radši půjdu po žebříku, to bude bezpečnější. Ten parchant, on tam normálně stojí, na tom žebříku. Ale když dám skok šikmo, aby z místa skočil šikmo, tak teprv potom uklouzne. A tady ten poklad rozhodně chci. A nebudu na to přece skákat z žebříku. No, když chodil pomalejš, tak mi to šlo nějak líp, bych řekl. Ta muzika začíná líst na nervy i mě už teďka. Aby tam bylo nějaké ovládání na to, aby šla vypnout, to ne. Dlouhá prázdná chodba, to je divný. Tak to se podívám na mapu, protože tomu nevěřím. Ano. Vypadá to, že tohle jsou dveře, ale odvírají se až tamhle někde jinde. Za žebříkem dolů. Zaťukat. Ne, to je pod tím.
Jo, dobrý, já jsem pod tím vlastně. Tam jak jsou ty další dveře, tady jsou dveře. Ten sloup a tady zaťukám. A teď se to odevřelo. Tak, tady do toho má jít zaťukat normálně ze strany. Tamhle si seberu, tady to nemá cenu přeskakovat. Aha, tak tady bude nějaký zádrhel. Ne, dolů smělý ty blbče. Tak teď já můžu jít rovnou tudy, protože tam už jsem to prolez trošku. Kolik mám? Teprve 3 poklady, já se tady snažím jak blázen. Tady je poklad. Tak podívám se na mapu, jestli tady něco není. Jenže to musím zjistit, kde jsem. Už jsem to zjistil. Skoro v prostředku. Vlevo. Nic tady není. Když půjdu doleva, tak se zaseknu a můžu zaťukat. Jestli to k něčemu bude. A pak úplně doleva. Takže jdu doleva, zaseknu se. A dolů, nebo doleva. Jo, takhle. Jo, to se za mnou zavřelo nahoře. Odevřít už to nejde. Tak a tady úplně doleva. To je poklad. A tady zaťukat. Tak. Je, poklad, vidím poklad. Hned pro něj. Tak, už jich mám 6. To už je lepší. A jak si zapnu teďka ten... Nezajímá mě, tady další poklad. Ten žebřík. Tady si rovnou dokonce i rozsvítím. Ne. Já žiju, jak je to možný? Aha. To byla opožděná smrt teda. Nevím teda, jestli mě nezabilo náhodou něco jiného třeba hlad, ale myslím, že jsem byl nežraný. Spíš si myslím, že mě zabilo nějaká pozdní reakce toho vlka. Takže to jsem byl úplně dole, tam jsem to vyžral. No a teďka kde jsou ty dva další poklady, sakra. Úplně dole jsem byl vlevo. A vpravo dole jsem asi taky byl, bych řekl. Ale asi ne. Takže já musím jít doleva propadnout se, doprava propadnout se, doleva propadnout se a vylíst a jít prostředkem doprava. Sakra. Takže doleva. Když já jsem vyletít. Sakra. S tím jsem nepočítal úplně. Exit. Počítal, ale tamhle se to odvírá jinde. Tady se to odvírá. No tady. Nebo tady. No. Takhle. Pak doprava dolů. Tady to potřebuji odevřít, ale... To asi neodevřu. Mám takový pocit. Z toho odvírá vedle. Vedle toho propadla. Tady. Ježiši Maria, se musí furt někde drbat. Tak, tady se propadnu. Myslím, že doleva. Bych potřeboval potkat nějakou... No, to je hezký. Jo, úplně vlevo se to odvírá. Tady to člověk, jak nemá zapamatovaný, tak teda nevím. Ježiši, on mě zabije, už jsem tam byl. Pane bože. Aspoň si to nacvičím. Tady to mám odevřený. Tady to mám taky odevřený. A tady jsem chtěl spadnout dolů. Teď jsem chtěl vylíst na sem a tady skočit. Tak a jít pořád doprava. Tady odevřít dveře někde. Mhm. Se
Třeba něco, něco jsem tam vyvedl. Pryč! Uf. A tady bude poklad. Ano. Já to věděl. No ještě jeden. Kde asi tak může být? Teďka už nevím. Jak to, že mi to nezmizelo pod nohama, když jsem z toho skočil pryč? Divně. Možná to tam bylo navždy. Zobrazíme si mapu. Podívám se, kde jsem. Takže já jsem... tamhle vpravo úplně. A dole úplně vpravo jsem byl. Tam jsem sebral tu korunu, nebo jsem se zase těsně předtím? Tam jsem sebral asi tu korunu. Jo, dobře. Takže úplně všude dole jsem byl. Takže podle mě teď jsem nebyl jenom tamhle vpravo nahoře. To bude horší. A já nestihnu zapálit lampu. Ale takže bych spadl úplně dolů a tam ji zapálil a budu muset spadnout úplně dolů. Úplně doleva, dolů a zase úplně doprava. Ale jestli to stihnu, to teda nevím. No, když tady budu takhle padat, tak ne. No tak, takhle už vůbec. Jako, to musím, můžu rovnou zdát asi, si myslím. Ještě potkám vlka. Jdu sem, tady potřebuji spadnout, jít doprava. Tady to přeskákat a zapálit. Co, jsem to zvládl? No a teď já někudy nikam. Se to zapíná. Tak. Takže nahoru. A teď. Teď tam. Říkal jsem nahoru doprava. Teď jsem vpravo u žebříku. Ne, nejdřív mapu, potom pauzu. Dole je žebřík. Jo, u něj doprava můžu zakutat. Tady jsem mohl taky zakutat, než jsem skočil tady na ten hrb. Jsem vůbec tam, kde jsem? Nade mnou jsou, já stojím v nějakých dveřích, to nevím, jestli jsou vždycky dveře. Já jsem asi jinde. Já nevím, kde jsem. Nevím. Nevím, kde jsem. Vpravo je žebřík nahoru. Ten je vpravo jenom tamhle. Takže já musím být... já musím být tady. Počkat. Tady není díra. Možná tenhle žebřík je vykouzlený, takže ho tady vidím. Přede mnou je díra dolů. To je tady. A není tam žebřík. Jak to, že tady není žebřík a tady je? Ten se možná dá objevit tady, když ťuknu do zdi. Tak se objeví tenhle žebřík, který vyleze tady. Jenže tady zase nějaký žebřík. Kde to sakra jsem? Takhle to nezjistím. Musím se trošku vrátit. Teď jsem si to překryl tou mapou. Takže rozhodně jsou tady dva tyhle zuby a tady zuby. A já jsem mezi těma zubama, takže já musím být opravdu tady. To přeskočím, vylezu. Asi. Jsou tady ty zuby, že jo? No, no jsou? No, tak já jsem mezi zubama. Tady ty tady žebříky nějak chybějí a nejsou a jsou. Když by neměli, tamhle je poklad. A teďka jsem teda tady.
A tady si má objevit vodorovný žebřík. Tenhle ten. A já si dojdu pro ten poklad, co je tady. Tenhle ten poklad je tady. A já ťuknu tady do té zdi. A tím se to tam objeví. To je můj plán. Jo-ho-ho. Tak, a teď už jenom do exitu. Takže to by mělo být tudy. Hele, další poklad. Tak tudy to asi nebude. No, jsem se ne... Jo, dostal jsem se sem, zázrak. Tady byl začátek, tady měl být tedy exit. Sakra, už nechci, aby tady byla díra. Mizni. No, ještě to funguje i tak, že to jde vypnout. A jdu do exitu, zaťukám. Jak to, že to zase nejde. Haló. Exité. Mlátím tady do všeho. Jak to, že to zase nejde? To je nějaký zabagovaný podle mě. No, ještě mi dojde čas. Já nevím, já mám docela jsem tuhej. Ještě mi dochází jídlo. Já už nic nevidím. Aspoň se objevím čerstvej. Já mám se zavraždit. Já se nechám zabít tady tmou. Tak. Teď mě to zabije. To má zpožděný reakce. Oni projde s mnou duch nebo vlk. Zase. Jo, on musí dodělat tu animaci a pak teprve umře. No. Já už nechci, aby mě zabil ten blbec. Bude po mně, ježiš, on tam furt je, opravdu. Ne. Proč mě nenecháš na pokoji? Myšák hlavou na nohu asi. Bude tady zase. Doufám, že ne. Ježišmarja, co mám dělat? No, tak se radši zabiju sám. No, tak jsem skončil. Jsem myslel, že když se objevím u exitu, takže to bude všechno vyřešený. No, teď se praštím do hlavy, on půjde za mnou. Tady. Proč mu staví skáču na hlavě? Hele, už jde jinudy. Už jde jinudy, už to vzdal. A teď to jde. A nic jsem neudělal. To je prostě zabagovaný. Level 3. Podíváme se, jakou má mapu level 3. Zajímavé. Už mám jeden poklad. No jo, já jsem kejchnul a ubylo mi třetina životnosti. Z tohle ta lepka, tu asi sebrat nemůžu. Škoda. Tohle vypadá jako, že se tam dá jít. Taky že jo. No ale jenom, abych do něčeho ťuknul, že jo. Hele, no to zmizí, dokonce nová funkčnost. A objeví se tam poklad. Poklad. Tak já myslím, že by to stačilo. Na to pauznu, ať nehraje ta muzika, protože to je asi otravná dost. A můžu to nějak zhodnotit. Ale teda jako vůbec nevím jak. To mi dalo šoky, tahle ta hra. Ale nemůžu říct ku podivu, že by to bylo nějaký úplně zlý. Protože teda tohle asi nevím, co o tomhle to mám říct. To teda opravdu nevím.
Grafika je podle mě strašná a ještě má takový ten styl, který se mi moc nelíbí. Takový kresleno dětský divně. No, já se nemůžu říct, že je strašná. No, prostě je divná. To intro, to kreslený intro, jako fajn, ale taky nic moc. Ale potom tohle to všechno. Já vůbec nevím, kde začít. Tak když se podívám tady okolo toho levelu, jsou nějaký reklamy asi na Amigu to A. Potom na Amos Basic zřejmě, že je to naprogramovaný asi v Amos Basicu. Potom jsem taky naprogramoval nějaký hry. To mě tam ruší, protože to vlastně s tou hrou nemá nic společného, jenom je to taková nějaká zbytečná reklama nebo co. To bych vymazal. Potom ta hlavní postava. Co mi na ní vadí? Já nevím, jestli mi na tomhle může vůbec něco vadit. Jako. To je jako, já nevím, kdyby se hodnotili auta osobní. Nebo ne osobní, nebo jo, osobní auta, tak jestli porovnává někdo Trabanta, Ferrari, Škodovku. No a teďka mu tam přivezou popeláře, tak jako říkat tomu, že to nemá, že to jede pomalu, to asi nemá význam, jo, to vůbec na to není. No to prostě já nevím, co s tímhle. Ta grafika je divná. Když jsem čekal, že tam budu v hradu zapalovat lampy, tak jsem nemyslel, že budu zapalovat žárovky. Ale ono zase v té grafice, kdo ví, co to má představovat, že jo? Mně to připadá jako žárovka, ale třeba je to, třeba to má znázorňovat asi normální nějakou lampu petrolejovou třeba. A já v tom jenom vidím žárovku. Takže to je spíš tou jednoduchou grafikou. Takže to bude asi v pohodě. Potom jsem nepochopil, proč některý ty, většinou myslím, že malý poklady musím sbírat tou rukou. Ale přitom ty velký stačí přejít a on se bere sám. To je jenom taková maličkost. Potom, co mi tam trošku vadilo, hlavně ze začátku, než jsem si na to zvyk, je, že když vylezu po tom žebříku, tak tady je to třeba zrovna vidět. Tak já vylezu takhle nahoru. On tady teda končí dole, ale řekněme, že by končil tady nahoře. Tak tady je mezera, díra. A tady je díra. Ale to neznamená, že tam propadnete. Ono stačí jít normálně do strany a tu díru přelezete. Nemusíte ani skákat nic. Přelezete a normálně jdete pryč. Je v pohodě. Takže to... A přitom normálně jsem se toho bál, že tam spadnu, tak jsem zkoušel všechno skákat a tak. Ale zase je zajímavý, že když si člověk na to zvykne a poprvé pochopí, že když je tam takováhle mezera, tak to neznamená, že tam díra může potom chodit. Neznamená, že tam díra a může potom normálně chodit, jsem chtěl říct. Takže pak už to vlastně vůbec ničemu nevadí. Takže to je jenom takový začátečnický nedostatek, když to hraju ze začátku a nevím. Druhá věc, která mi tam vadila, než jsem se ji taky naučil, je skákání na žebříky. Když si třeba odsaď bych chtěl na ten žebřík skočit, tak tam neskočím, protože jsem teďka moc daleko a ten skok má určitou vzdálenost. Skočil bych přesně do díry vedle a spadal bych dolů. Což mi ze začátku docela vadilo. A někde tam ani na to nejde skočit. Jo? Někde není místo a musíte prostě spadnout dolů a potom znova vylejzat nahoru. Ale ku podivu zase, když už jsem na to přistoupil, tak mi to přestalo vadit. Prostě není tam místo, no tak musím spadnout. Je tam místo, tak pokud se mi to povede, už to mám odměřený, protože už ty skoky trochu mám ve voku, tak skočím a když dopadnu na ten žebřík správně a nebudu moc na kraji, tak na něm zůstanu stát. A můžu pokračovat nahoru nebo dolů. Takže to je taková zase začátečnická divnost, která potom už nevadí. No. Dále je tam ta víla, která má, podle mě, teda co jsem vydedukoval, tak má, když nabourá do náhodou, když tam chodí, a nabourá náhodou do toho vlka, tak ten vlk změní směr a chodí, jde na druhou stranu asi. Tam v tom návodu nebo popisu na začátku píšou, že ji mám používat na toho vlka, ale jak já ji mám používat, když já jsem jim myslel, že ji mám nějak sebrat
pak na vlka třeba vypustit, to by mi dávalo smysl. Ale nevím jak, když ona přeze mě přejde, nic se mi nestane, nevemu si ji nijak, nikde nemám žádný ukazatel, že bych ji měl, ani žádný ovládání, kterým bych ji vypustil, tak podle mě ona tam prostě jenom chodí sama. A když náhodou nabourá na vlka, tak ten se otočí a jde i nám. Nevím, jak mi to má pomoct. Další věc je ten vlk, který chodí i po stropě, což mi přišlo ze začátku dost divný a potom jsem za to byl rád, protože kdyby chodil furt jenom po zemi, tak mě bude furt jenom zabíjet. Takhle když šel náhodou po stropě, tak jsem měl šanci zdrhnout. Okamžitě mě zabije, nedá se proti tomu nějak bránit a pokud jste ve slepý uličce, tak máte prostě smůlu. Jediný, co jsem zjistil, jak se mu dá utíct, tak vylíz na žebřík, okolo kterého je dost místa a on potom, no, po tom žebříku neleze, jenom projde. Takže aspoň je dobrý, že on po vás cíleně nejde, on tam chodí taky jako ta víla náhodně. Takže jako otravuje, možná by tam ani bejt nemusel, jo? Ale zase kdyby tam nebyl, tak co by mě zabíjelo, no, mohl bych schořet v tom ohni a podobně, nebo by mě mohl zabít čas nebo hlad, teda světlo nebo hlad. Takže jo, asi by tam bejt nemusel. No, je to spíš otravný a teďka to bylo úplně krásně vidět na konci, jak jsem potřeboval jít do exitu a nedokázal jsem mu utíct, asi čtyřikrát mě zabil. Než se konečně rozhodl jít jinou cestou a díky tomu mě nezabil teda. Jinak bych se tam možná ani nedostal. No potom, co nerozumím taky ještě jedné věci, proč to udělali tak, a to je sbírání věcí. Já můžu sbírat ty věci, chápu, proč je nesbírám automaticky, jídla. Vlastně to taky nechápu, proč je nezbírám automaticky. Protože to vypadá, že já když se jich přežeru, už mám plnou životnost a žeru furt dál a dál, tak ono to jde vlastně, i když tady už mám plný ukazatel, tak ono to nabírá ještě dál a dál. A můžu se nažrat do foroty, i když potom umřu, tak pořád jsem nažraný dál. Takže je zbytečný si to jídlo nechávat na pozdějiš. Což by jako mělo logiku si ho nechávat na pozdějiš, když bych třeba po umření musel znova žrát a měl zase jenom tenhle ten plný ukazatel a ne nažraný dopředu. Ale když si to můžu nažrat dopředu i mimo ostatní životy, tak bych to rovnou mohl žrát všechno automaticky a nemusel se u toho zdržovat a ohejbat se k tomu. Je, taky při každém ohnutí to na vás ukáže ta postava holej zadek, což taky není zrovna pěkný pohled, ale je to naschval. Na schvál tak udělaný. Tak možná kvůli tomu, aby tam byla tato animace. To tam je. Každopádně to ovládání mohlo být udělané taky tak, že teďka sbírám věci tím způsobem, že dám dolů a doprava. Šikmo dolů. Tím seberu věc. Ale mohlo by tam navíc být udělané, že když udělám i dolů a doleva, tak taky seberu tu věc. Protože já když jdu doleva, přijdu k nějaký věci a ona je kousek přede mnou, tak já ji nechci brát jako v obráceným směrem. Že by to fungovalo na oba směry. To by bylo fajn, to by pomohlo, ničemu by to nevadilo. No a potom to ťukání, to je zajímavá věc. Protože tady odvíráte všelijaký skrytý chodby, dveře a podobně. Takže to je fajn, ale myslím si, že k tomu potřebujete tu mapu nutně. V tom prvním levelu jsem ku podivu objevil dost skrytých míst, ale stejně si úplně nejsem jistý, jestli je to dobrý nápad, protože pak stejně jak bylo vidět, tak jsem skončil u toho, že jsem si zobrazil mapu, pauznul jsem to, aby mi nezmizela. I když psali, že je omezená na 10 zobrazení, tak já jsem si ji zobrazoval furt a myslím, že i víckrát než 10krát. Takže nevím. A pak studuju tu mapu, zjišťuju, kde jsem, kam mám jít. A pak, když se to jakž tak podle ní naučím, tak pak už ji vlastně nepotřebuju. Takže, jestli by nebylo lepší v té grafice rovnou ukázat nějaký ty aktivní místa, kde se dá něco udělat, abych to rovnou viděl bez toho, abych to luštil z té mapy. A vyšlo by to vlastně na stejno a bylo by to možná, bylo by to jednodušší, ale zase nevím. No. Asi je v tom ta zábava, že se to musí takhle vyvěštit a zapamatovat. Což trochu ta nepřehlednost se do toho zanáší tím, že na té mapě nejsem vidět já, kde právě jsem. Ale ten level je docela malej, takže podle toho designu toho levelu můžete snadno zjistit většinou, kde vlastně skutečně jste na té mapě. Ještě na té mapě mi vadila jedna věc a to hned v tom prvním levelu, jak jsem měl ten zásek,
že tam ta šipka, co jsem vydedukoval, že je to šipka to žlutý, a ten kratší konec je tím směrem, kterým mám ťukat, že tam byl, podle mě to bylo blbě, chybně umístěný, že to špatně tam udělali, že ta šipka ukazovala na vršek toho žebříku. A přitom ve skutečnosti tam nic nebylo. A ta šipka patřila k těm dveřím, které byly vedle. A z obou stran se do nich dalo ťukat, aby se otevřely. A protože to bylo na tom žebříku, tak já jsem myslel, že to je na tom žebříku. A furt jsem to tam zkoušel a nemohl jsem na to přijít. Takže to byla ale podle mě spíš chyba. Já jsem si potom chvíli myslel, že to jako, že tu šipku dali vedle, aby tam byl vidět ten žebřík, protože tam to bylo naňácaný dohromady. Ale teď si říkám, že to bude asi spíš chyba. I když divná, no. No, tak co tady máme dál? Potom to saveování nefunguje, nevím proč. Taky by to mohlo něco napsat, když dám save, jakože třeba ukládám hru a pak to zmizet, aby věděl člověk. Každopádně námi zase by slyšel, že mu hrabe disketovka. No, je to každopádně divný a hlavně to nefunguje. Já jsem si to uložil a pak jsem to mohl nahrávat, jak jsem chtěl, kde jsem chtěl. A prostě se to nenačetlo. Tak nevím, jestli nějaká chyba někde jinde, nevím. Chráněnou disketu nemám proti zápisu, to bym počkat. Ještě, abych tady nepomlouval, já se na něco podívám, jenom z čeho jsem to spouštěl. No z ADF, nebylo to v ZIPu. Tak by to mělo fungovat, ten zápis. No, takže nevím, no, proč to nefungovalo. Ten load mě vlastně něco načet, taky to něco načítalo. A pak jsem se objevil na začátku, jako teď bych to mohl zkusit, když to načtu teď, jestli se objevím v prvním levelu, anebo tady v tom třetím na začátku s maximálníma, se všema životama. Takže já to ještě vyzkouším. Počkat, to jsem mohl zkusit takhle. Takže já to nevyzkouším, já už jsem to restartoval. Že? No zkusím, jestli tam mám nastavený to ovládání. Takže Amiga F5 uložím. Jo, mám. Takže teď to ukládá. To nic nedělá, teď to něco udělalo a teď už je to asi uložený. Jo, nikde to člověku nic nenapíše. No a teďka si to načtu, F6. Načítá, teď to začne něco dělat. Zobrazí mi to výzvu ke zmáčknutí, takže já zmáčknu. Teď mi to řekne, že je to pauzlí. No a já někde jsem? Tak počkat, takže já tady spadnu do díry. A teďka si to načtu. F6. Načítá. No tak teď to funguje. Si to ze mě dělá blázny, normálně ta hra. Opravdu, že jo? Vypadá to, že teď to funguje. Ještě jednou to zkusím. A teďka mi ubyde čas na 70. Nebo bonus. A dám F6. Načte se to. 70 tam mám. A když se to načte. To mám furt 70. No. No opravdu tomu nerozumím. Tak ještě zkusím tady. Šlápnu tady na jídlo. Tady to uložím. F5. Uloženo. Spadnu do díry. Teďka bych se měl objevit na tom jídle. F6. No, neobjevil jsem se na jídle. Počkat, to ještě není ono. Co to mělo znamenat? Takže ještě jednou, F6. No, objevím se někde. Podle mě se objevím někde na začátku. Ale vůbec to není load? To je nějaký restart divnej. No, takže ten safe load nefunguje. No. Ale to bych neviděl jako úplný problém. Spíš mi to přijde jako nějaká nedodělaná věc, protože nevím, no. No, to zobrazení highscore bych mohl taky zkusit, ale to asi nechceme, nebo chceme. Bych musel zrušit
ovládání ten předělávat escape a to jenom nám to ukáže tu tabulku. To je asi o ničem. Rychlost hry, zkoušel jsem 1, 2, 3, 4, 5. Zas to reaguje nějak úplně divně, protože na dvojku jsem dal maximální rychlost, na pětce se mi to zase zpomalilo. Na jedničce se to taky zpomalilo. Ještě to fungovalo, až když jsem zmáčknul několikrát, no divný. Animace toho páprdy hlavního, se kterým hraju, tak jako docela dobrá a promakaná, i když cukatá dost. A chvíli trvá, než se s tím člověk naučí hrát. Je to podobný jako Prince of Persia. Když si skočí třeba šikmo, tak z místa, tak musím zmáčknout oba najednou. A on teďka začne dělat tu animaci a už ho nikdo nezastaví, dokonce ani smrt ho nezastaví, protože když mě začnu skákat někam nebo něco a přeběhne přeze mě vlk, tak až teprve dopadnu a dodělám všechny animace, tak si dovolí chcípnout. No a jinak cílem hry je sebrat 10 nebo víc těch pokladů. No a pak vlíz do exitu, no jenže zase vlíz do exitu, je to nějaký zabagovaný podle mě celý ta hra. A když si vlíz do exitu, tak ku podivu na mapě není napsáno, nakreslená ta žlutá šipka do toho exitu, že bych do něj měl zaťukat. Jenže, i když jsem to zkoušel, tady to bylo vidět v tom druhém levelu na konci nejvíc. Mlátil jsem do toho tak dlouho, dokud mi nedošlo světlo. A nic. No a potom, když jsem teda umřel a vrátil jsem se tam znova, tak jsem do toho jednou ťuknul a dobrý. Takže tam je taky nějaká chybka. Asi když to nepozná, že jsem sebral dostatek těch pokladů, ale když umřu a znova se narodím, tak teprve je to spočítá a pak už to chápe, že do exitu můžu. No, takže tohle je bug, podle mě. No, to by byly exity, no a jinak potom... Jinak celkově zajímavá hra. Docela mě to překvapilo, nemyslel jsem si, že mě to bude bavit. Ale myslím si, že kdyby tam nebyly ty záludnosti všelijaký, tak by mě to tolik nebavilo na to přicházet. Až když jsem na to teďka všechno přišel, tak teďka už vím přesně, jak to hrát. Bude to těžší a těžší, podle mě. To světlo, který tam ubejvá, jako dobrý, no. Musím vždycky včas křísnout těma kamenama, nebo to nejsou kameny, ale křesadlo, že jo. Nebo křemen, nebo něco takového. Abych rozsvítil u té žárovky, já tomu říkám žárovka, i když lampa, že jo, tak u té lampy, na chvíli vydrží hořet na celém levelu, a pak zasné, musím nějakou najít. Je vidět i na mapě, takže se podle toho dá orientovat. A k tomu ještě ubejvá ten hlad, ale ten zatím nebyl takový problém, protože tady bylo dost jídla, takže jsem si to nabůstil v pohodě. Začalo mě to zabíjet vlastně, a ani jsem do té doby, než mě to začalo zabíjet, nevěděl, k čemu, že tam ta životnost je, k čemu to je. Až potom, když už jsem nevěděl, kudy do toho exitu v tom prvním levelu, tak mě to začalo zabíjet. Ten vožrala, nebo co to je, tenhle ten zloděj, ten vykradač hrobů, hrobek a tuhel a všeho, tak je nějaký vožralej, nebo co. Furt tam děláš nějaký blbosti, motá se, takže člověk si chce někam dojít, on se najednou začne motat, a to i když jde po žebříku nahoru nebo dolů, tak se na něm zamotá, otravuje s tím. Ale není to k naštvání, je to prostě jako srandovní jenom. Nebo kejchne, tomu bere životnost. Jo. To kejchnutí by mělo lákat toho vlka, myslím. Tam psali něco takového o tom. No takže to je asi všechno, co k tomu můžu říct. No, rozhodně super hra to není, ale odpad to taky není a docela mě to i bavilo na to přicházet, na tohle to všechno. Hlavně, že jsem na to přišel. No. Na nějaké věci jsem přišel, že nefungujou. Je škoda, že se nemůžu dostat, nebo aspoň nevím, jak do toho hlavního menu, protože když dám tamhle quit, tak se to vypne, ale když umřu všechny životy, tak se taky, já jsem taky předtím umřel, že jo, co se stalo, hrál jsem zase znova, takže já ještě to zkusím umřít tady 8 životů, ježišmarja. No, zapně. Tak teď mě nezabije, když chci. Když nějakhle zabije, tak potom tam jsem měl nějakou volbu. Halo, tady byl poklad. Tady se můžu krásně zabít. Potom jsem tam měl nějakou volbu, jestli to vypnout nebo začít znova. Ale to už se do toho hlavního menu podle mě nedostanu. Ale ještě to můžeme zkusit, že dám, že nedám vypnout. No, teď jsem se třeba zamotal. Že byl nějaký vožerala nebo co.
si to myslím aspoň. No, záleží na tom, jak se bude zvyšovat ta obtížnost, jestli by to šlo vůbec dohrát nějak normálně. Což asi jo. Já jsem skoro choutky, když jsem se nemohl dostat do toho exitu, že se potom podívám na nějaký YouTube video, jak se leze do exitu, ale došlo mi, že asi bych žádný nenašel, bych řekl. Protože na tohle asi žádný let's play nebude. To je taky smutný, že ty let's play jsou jenom prostě na ty hlavní hry, které všichni znají. No, takže já můžu dát quit, anebo znova. Takže dáme tady znova, musím zaťukat. Nahrál jsem high score. Tady nevím, zase jo. Dole je, napište svoje jméno, Vojtečka, a přitom ho píšu nad to. Co to má být? Proč to není nad tím? No a začínám zase od levelu 1. Takže za mě je docela srandovní hra nakonec, i když jsem tomu ze začátku nevěřil. Pobavilo mě to, bavilo mě přicházet na to, jak se to vlastně hraje, co se tam má dělat, jak se to má vyřešit. Ty bugy by tam nemusely být, třeba to zase, jak jsem spouštěl tu hru, tak člověk ji spustí jedním způsobem, že si nepřečte instrukce a pak se mu při pauze nezobrazí to menu, že jo. Tohleto, co tam přijede, když to pauznu, tak tam přijede menu. No. A když tu hru spustím a odstartuji tím, že si nejdřív přečtu instrukce a pak tu hru pauznu, tak tam to jmenuje? Takový zvláštní bugy. Ale v pohodě. No. Čekal jsem, že mě to bude třeba vadit. Ale ku podivu, v pohodě. Ani mě to neštve nic. Spíš mě to baví. Takže dobrý. Takže já hru vypínám. Zapínám losování další hry. Což se udělá tady. Tady ji odstraním. Odstraním řádek. Platformy. Z jaký platformy budu hrát příště? A to bude... Mega Drive. A z Mega Driveu budu hrát co? Kolik tam máme her na Mega Driveu? 408. A z Mega Driveu to bude... Hra, která se jmenuje Merc. Merc. To je plošinovka, střílečka, myslím, že něco jako kontra. A na začátku se tam jede na autě. Jede tam jeep a můžu jít pěšky nebo skočit na to auto a nechat se víst. Tam se ale asi daleko nedostanu. Na druhou stranu je to hra z Mega Driveu a ne z hracích automatů, protože na hrací automaty to je, myslím, taky. A tam se nikam nedostanu, ale na Mega Driveu by to mělo být udělaný trošku pro lidi, takže tam bych se mohl někam dostat, možná, snad. A dokonce i párkrát připojit. Ale dokonce to určitě nedám. A záleží, jaká to bude konverze, jestli zase kvalitní, anebo odflákla. To je asi to nejvíc, co mě tam zajímá. Doufám, že kvalitní. No a ještě zkusíme nějaký dva náhradníky. Streets of Rage 2. Nikdy jsem to pořádně nehrál. Údajně nejlepší mlátička na Mega Driveu. Respektive ta série Streets of Rage. Elemental Master. Tak to vůbec nevím, co je. No. Takže hry vylosovaný máme. Tady nahoře se můžete podívat na web, kde si můžete pořídit nějakou odměnu za almužnu a nadiktovat hru, kterou mám hrát bez losování a podobně. Případně další odměny, pokud by vás to zajímalo. A příště se podíváme na Mercs, což se čte asi na asi Mers. Na Mers se podíváme. Na Mars ne, to je daleko, tohle blíž.